Půlroční zaškolování a testování možností předcházelo slavnostnímu uvedení do provozu nové robotické linky v laboratoři nemocnice Kyjov. Nahradila samostatně stojící analyzátory, které už dosluhovaly. Po příjmu do laboratoře ten vzorek je vkládán do linky, linka si nastaví optimální trasu vzhledem k vytíženosti analyzátorů a určí, za jak dlouho získáme výsledek. Dříve tyto laboratoře většinou používaly samostatně stojící analyzátory, kde laboratorní pracovníci přenášeli ty vzorky mezi jednotlivými analyzátory a to samozřejmě může způsobovat příslušné chyby. Linka také při tom vstupu kontroluje kvalitu vzorku, to znamená kontroluje, jestli ten vzorek nedošlo k jeho poškození, nedošlo k poškození štítku, kontroluje parametry, váhu a jestli máme dostatek materiálu k provedení všech testů. Laboratoří Kyjovské nemocnice projde ročně více než 180 000 vzorků, na kterých provede 1 200 000 testů. Automatizace tohoto procesu přináší nejen zvýšení rychlosti, ale především eliminuje možné chyby a snižuje kontakt zdravotníků s biologickým materiálem. My děláme asi 777 vyšetření, na té lince se dělá 50 biochemických a 40 imunochemických vyšetření, takže je tam taková těch 80-90% vyšetření, které se dělají denně v desítkách, ne stovkách, tak se dělá na té lince. Nemocnice Kyjov v rámci rozvojových aktivit, které jako má, tak vlastně chce naplnit 3 hlavní cíle. Tím prvním hlavním cílem je zlepšit péči o naše pacienty. Tím druhým, neméně důležitým cílem je zlepšit vlastně ekonomickou efektivitu našeho provozu. A třetím cílem je i zlepšit vlastně komfort pro naše zaměstnance, pakliže pracují s nějakými technologiemi. A vlastně pořízení té nové robotické automatizované biochemické linky splňuje všechny ty 3 cíle. Linka stála přibližně 80 milionů korun a je třetí v České republice. Funguje už v nemocnicích ve Znojmě a v Opavě.